děti, pojďme si povídat o audioknihách. Už bude brzo nový měsíc, končí květen, takže budu asi brzo točit wrap-up za květen, tak by to chtělo dodělat si ten wrap-up za duben. Audioknihy, které jsem si poslechla v dubnu. Bylo jich celkem 5, ale 2 z nich patří k sobě, takže je to vlastně skoro jako 4. Tak nějak. Abychom to dlouho neprotahovali, ty 4/5 audioknih zahrnují Kluk spolkne vesmír, Malé pikantní vraždy, 2 díly Hildy, tedy Pidi lidi a Parádní slavnost a na konci to bude Sekáč od Terryho Pratchetta. Takže vydržte určitě až do konce, protože to nejlepší máme opravdu nakonec. A jako první chci mluvit o audioknize Kluk spolkne vesmír od Trenta Daltona. Čte ji Marek Němec a vydalo Tympanum. Pro mě to byla recenzák pro naposlech.cz, takže recenzi potom najdete psanou tam. Nechám vám dole odkaz. Každopádně, jedná se o příběh, který je takový částečně autobiografický, akorát, že nejde poznat, která část je tedy reálná a která je autobiografická, je tam té, řekněme, autorské fikce, invence poměrně dost. Hlavním hrdinou je Eli, který je na začátku knihy chlapec asi 10letý, na konci už je to tedy dospělý mladý muž. A ten vypráví příběh svého dětství a dospívání někde na australském předměstí nějakého většího města, nejsem si jistá, kterého, na tom celkem nezáleží. Každopádně je zajímavý tím, že chůvu mu dělá známý vězeňský útěkář, jeho starší bratr nemluví, jenom píše písmenka do vzduchu a otčím je dealer drog. No, co asi z takového dětství může vzejít? Ten příběh má naprosto úžasný potenciál a dějí se tam i celkem zajímavé věci a vlastně Eli má takovou šanci, respektive poměrně dobře našlápnuto na to, aby se taky stal drogovým dílerem, ale on se rozhodne se tady vzepřít tomuto osudu a jít si za svým snem a to je být novinářem. Ovšem, knížka má trošičku potíž v tom, že autor si velmi, velmi dlouho buduje atmosféru. Ta audiokniha celá má asi tak 16 hodin a v podstatě skoro půlku nebo třetinu určitě si jenom buduje atmosféru a popisuje pozadí a popisuje, řekněme, legendu toho člověka, který mu dělá chůvu. Ono to téma vězení tam potom se ještě několikrát mihne, takže to určitě na jednu stranu je důležitý, na druhou stranu prostě zaposlouchat se do té knihy, trvá to fakt dlouho, než prostě si chytnete. Druhý, nevím, jestli to nazvat problémem, ale druhý aspekt této audioknihy samozřejmě je její vypravěč, Marek Němec. Je to velmi příjemný hlas, příjemný muž a tak celkově. Potíž je v této knize trošičku v tom, že způsob, jakým on mluví, tak na začátku není úplně jasný, jestli tedy ten vypravěč je mentálně trošičku pomalejší, nebo o co tam jde, ono je mu teda opravdu asi těch 10 nebo kolik. Ale bohužel on tenhle ten poněkud zvláštní způsob mluvy používá až do konce knihy. Takže nějak jsme si s Markem Němcem příliš do noty nepadli. Další věc je ta, že jak jsem říkala, kniha má 16 hodin i je fakt potřeba to zrychlovat, tohle to se nedá. Ale ten závěr vlastně už je takový celkem thriller. Ta kniha sama o sobě stojí na pomezí hrozně moc, řekněme, žánrů, taková rozkročená, jak kdyby autor možná nevěděl, co chce psát, prostě psal, co mu zrovna slina na jazyk přinesla. Takže vlastně dostáváme takový poměrně netypický příběh o dospívání, drogových dealerech a spoustě dalších věcí, který začíná tak jako memoár přes dětské dobrodružství, přes první lásky, takovou lehkou romantiku, včetně příběhu toho, jak děti prožívají, když jsou jejich rodiče ve vězení, až se vlastně dostáváme k takovému thrillerovému závěru, takže je tam toho spousta. A přiznám se, že mě vlastně mrzí, že se mi ta kniha nelíbila víc. A jdeme dál. A tentokrát už to budou trošku kratší útvary, ono těch 16 hodin mě trošičku ubylo. Takže jsem si dala povídkovou audioknihu Malé pikantní vraždy od Jussiho Adlera Olsena. Do téhle té knihy jsem se pustila ze dvou důvodů, a to je výzva Audiolibrixu, kde jsem potřebovala tedy povídkovou audioknihu, což se mi tímto splnilo, a zároveň tuto audioknihu načetl Petr Čtvrtníček, což je skvělý vypravěč, jelikož v loňské audioknize roku získal hnedka 2 ceny. Takže 2 ceny, 2 důvody, 2 malé pikantní vraždy od autora, který má 2 příjmení. Druhá kniha tohoto měsíce. Skvělá. Náhoda? Náhody neexistují. Dobrá. Jedná se tedy o 2 povídky, 2 případy, v každém je jiný protagonista, jiná zápletka
A obě jsou neskutečně zajímavé, prostě i tím, že ten čtvrtníček tomu dodává takový ten punc originality. V té první povídce se muž tak nějak nedobrovolně stane nájemným vrahem a zaplete se to takové velmi zvláštní aféry s teplým kadeřníkem. A v té druhé povídce, jo, ta je trošku předvídatelná, ale vlastně ta poenta je hrozně vtipná. Chvílema jsem sice nevěděla, jestli stojím v současnosti, v minulosti, v nějaké alternativní historii. No, prostě takové dvě pikantní jednohubky a můžu vám je doporučit. Víc asi vědět nepotřebujete. A jdeme dál, jdeme k Hildě. Hilda je taková ta hrozně oblíbená kreslená postavička, objevila se i na Netflixu. A právě z komiksu, tedy na Netflix, a z Netflixu do knížky se dostaly dvě příhody malé modrovlasé holčičky. Pro mě to bylo celkem překvapení. Nemůžu úplně říct, že příjemné. Já tady mám o Hildě komiks, který jsem teda nečetla. Ale každopádně jsem a priori Hildu považovala za takovou tu pohádku, která je sice primárně určena pro děti, ale je chytrá, takže si tam něco najdou i dospělí. A to jsem se strašně spletla, protože Hilda je vyloženě příběh pro děti. Dalším takovým důvodem, atributem, který na to upozorňuje, je přednes Marty Isové. Ona není vůbec špatná, ale ten v uvozovkách problém spočívá v tom, že když čtete dětskou audioknihu, tak ji buď to můžete vyprávět z takové té pozice toho nadřízeného vypravěče, toho všeobjímajícího, vševědoucího a jakoby kážete. Což je tenhle případ. No a ten druhý je to, že jste součástí toho příběhu, jste jednou z těch bytostí a ten příběh prožíváte spolu s tím dítětem a to jsou třeba kouzelníci z pradávna. Takže tady jsme právě dostali Martu Isovou v té nadřízené roli kázající, tedy příběh Hildy. A konkrétně v tom prvním příběhu, což byla Hilda a pidi lidi, ona se tedy seznamuje s malými elfy. A ta Marta Isová dokonce imituje takový ten noučký hlásek toho elfa a vzhledem k tomu, že tam ten elf mluví poměrně dost a poměrně často, tak jsem jí za chvilku už začala nenávidět, protože tohle poslouchat několik desítek minut v kuse je prostě strašný. Co se příběhové linky týče, tak mě tam třeba vadilo právě to, jak je to takový dětsky jednoduchý, i když ten první díl na to ještě tolik netrpí, ale třeba příklad jeden. Hilda dostane takovou tu klasickou hádanku, prostě stojí v jeskyni a má před sebou dvě cesty, nebo respektive dvoje dveře a u každých těch dveří stojí jeden strážný. A za jedněmi dveřmi je řekněme poklad a za druhými je drak, který okamžitě sežere, je to celkem jedno, co prostě tenhle motiv znáte. A jeden ten strážný před těmi dveřmi mluví vždycky pravdu a druhý vždycky kecá. A ona má jenom jednu otázku, aby zjistila, které dveře jsou ty správné. No, její první nápad je, že se zeptá, jestli jsou její vlasy modré a podle toho zjistí, jestli ten dotyčný lže nebo ne. Protože její vlasy prostě jsou modré, to očividná informace. Je to ještě informace, když je to očividný? Budiš. Takže teda ten malý elf, který mluví tímto hláskem, ji upozorní na to, že vlastně by si tím vyplácela tu svoji jednu otázku, na čež ona přijde celkem bez přípravy, bez nějakého velkého dalšího přemýšlení, hloubání a dloubání, na onu správnou otázku na téma, co by mi řekl ten druhý, kdybych se ho zeptala. No, znáte to z Hloupého Honzy, tohle to je prostě úplně stejný případ, takže chytrá Hilda vždycky všechno vyřeší. Ten první s těmi pěti lidmi je vlastně celkem ještě fajn, i když, jak říkám, malinko mě tam rozčaroval ten způsob vyprávění, protože je to prostě kniha pro děti. Ale potom přijde tedy Hilda a parádní slavnost. A to byla za mě upřímně trošku tragédie. Dětem se to asi líbit bude, ale prostě pro dospělé to je nepoužitelné v tom smyslu, že je to takový ten klasický příběh pro děti, kde Hilda je superhrdinka v podstatě a všichni ostatní, zejména dospělí, se chovají jako totální idioti. Včetně té maminky, která jí v tom prvním díle vydatně pomáhala a stála při ní, tak prostě najednou se začíná chovat jako no v podstatě prázdná hlava, abych tak řekla slušně. Všichni ji šikanují, nikdo ji nemá rád, učitelka je totální kráva, která si na ní akorát zasedla. Pak je tam spolužák, který je úplně hloupej, no a ještě no to je jedno. Dokonce i její nejlepší kamarádi se občas teda chovají jako paka, ale tak aspoň trochu. Takže přiznám se, že v tomhle smyslu po příběhové stránce pro mě druhý díl Hildy, tedy Hilda a parádní slavnost, byla poněkud zklamáním. Pokud ovšem tuhle audioknihu chcete pořídit menším dětem, tak se rozhodně setkáte s úspěchem a mám to potvrzeno od Lukáše Vavrečky, který to tedy na svém vlastním potomstvu vyzkoušel a tam tedy i ten přednes, takový ten dětem určený od té Marty Isové, sedí.
Takže pro děti ano, pro starší ne. No a na závěr tady máme toho slibovaného sekáče, a ne, nová knížka ze země plochy Terryho Pratchetta. Tak, One Hot Book rozjíždí novou sérii, a to je tedy Smrť, a pro novou sérii vybral i nového vypravěče, a to je Jan Vondráček, což je vlastně super, protože Jan Vondráček se s Terry Pratchettem setkal osobně, on hrál ve dvou divadelních hrách, které divadlo v Dlouhé zinscenovalo podle jeho her, a zároveň je to člověk, který složil text kompletní pro Ještí píseň. Paní Ješková, aha, píchy, píchy, umřu smíchy. Pokud znáte, tak opravdu autorem tohoto textu je Jan Vondráček a ten dostal nyní šanci načíst Sekáče. Jak jsem si stěžovala u Příběhu čarodějek, že Zuzana Slavíková nedává Smrti kapitálkama. No ono je to jasný, protože prostě je to ženský hlas. Tak, teda Vondráček toho Smrti položil na lopatky. Ty kapitálky tam jsou. Prostě je to úplně skvělý. Po příběhové stránce jedná se o to, že Smrť už začíná být podle auditorů reality příliš lidským a tak dostane padáka. A co se stane, když přestanou lidi umírat? Trošičku se nám tady začnou přemnožovat nemrtví. A zároveň Smrť tedy si jde užít svých posledních pár dnů a stane se sekáčem, který pomůže se sklizní jedné starší dámě. A co se kolem toho semlelo, prostě neumírající mágové, zombíci a další nemrtví a k tomu prostě Smrť, který se snaží žít klasický lidský život. Prostě to bylo super, úplně nejlepší příběh. Asi mám novou oblíbenou linii, do teďka jsem žrala čarodějky, teďka asi budu mít ráda Smrtě, no to se nedá nic dělat. Takže, tady Pratchett, Jan Vondráček, skvělá kombinace, jděte do toho. I pokud by to měl být váš první vstup do země plochy, tak jo, rozhodně se to dá pochopit. Za mě to byla audiokniha měsíce, možná roku. Po tom, co předvedla Porota v audioknize roku, tak asi už se k tomu odmítám vyjadřovat. Tak jo. To bylo pro duben všechno. Květnové video bude pravděpodobně kratší, protože jsem se pustila do pátého dílu Mycelia, které má taky nějak hodně moc hodin, určitě hodně přes 20, a já jsem ho poslouchala 3 týdny. Takže těch audioknih už potom do konce měsíce asi moc nestihnu. No, nechte se překvapit. Já se budu těšit u dalšího videa zase někdy. Ahoj. Jo, a nezapomeňte dát odběr, samozřejmě, že?